jak říct dětem, když je smrt v rodině? Asi bych to rozdělala na takové tři věkové kategorie. A pro každou z těch kategorií bude platit trošku jiný přístup, ale pro všechny z těch kategorií platí, aspoň za mě a z mých zkušeností, že potřebují pravdivou informaci. Takže i když je dítě maličké, tak to, že někdo usnul a už se nezbudí, nedává smysl. Je potřeba, aby ty děti znaly pravdivé informace. Když jim budu říkat, že někdo usnul a už se nezbudí, tak je pro děti potom těžké popasovat se s tím, nebo může být těžké, že si jdou večer lehnout do postýlky a že je může něco v noci potkat. To je něco, co si dospělí neuvědomuje, protože dospělí nad tím přemýšlí, jakou dá vhodnější a láskyplnější variantu odchodu někoho z našeho života. Ale o usnutí a probuzení se máme dost jiné představy, protože až se vyspínkáš, tak si budeme hrát. Ještě třikrát se vyspíš a pojedeme na výlet. Ještě dvakrát se vyspíš a přijede ta babička, na kterou se tak těšíš. A najednou někdo usne a už se nezbudí. Takže v tu chvíli tam pasuje lépe říct, že někdo zemřel. Ne, že odešel. Protože taky malému dítěti říkáme, neboj se, já teď odejdu a pak si tě vyzvednu. Nechávám tě ve školce a přijde si pro tebe tatínek nebo babička. Takže i odchod a nenávratnost my tak nemáme spojené. Ale se smrtí to tak je. Takže i ti dospělí by měli někdy najít přirozenou odvahu k tomu, aby pojmenovávali věci správnými jmény. Rozdíl ale bude v tom, jak to říct malému dítěti, jak to říct dítěti, kterému je kolem 10 let, a jak to říct někomu, kdo je v období před pubertou nebo v období puberty. A jejich reakce jsou odlišné. Takže my, když si představíme jednu reakci, tak se můžeme nechat zmást. Protože reakce někoho kolem 10 let může být, že mu to je úplně jedno a že mě neslyšel. Reakce někoho, kdo je kolem puberty, může být až odmítavá. Je potřeba ve všech momentech ty děti pozorovat, protože krom těch maličkých, který to mají v jiném vnímání a v jiném vědomí, pro které je to slyšel jsem informaci a je to pro ně nějak velmi přirozené a daleko intenzivněji načítají co rodiče. Takže když rodič je autentický a upřímný, tak dává vzor nebo obtisk pro to dítě, jak se má k takové situaci popříště vztahovat. Když už je v nějakém vyšším věku, tak tohle platí vždycky, ale pro něj to je, jaký měl vztah s tím člověkem. Tudíž potkává se s tím, že mu tahle bytost bude chybět. Když je to vzdálený příbuzný, se kterým se skoro neviděl, no tak nebude mít tuhle stopu. Když je to někým, s kým trávil čas, tak si přece zaslouží vědět, že jeho život teď bude jiný. Takže být tam v tom nejpravdivější. A také ho třeba můžeme podpořit v tom, když máme nějakou zkušenost, a to býváme třeba s těmi zvířátky, že jsme měli křečka, že jsme měli doma ptáčka, že kočička, tak pokud jsme se už někdy vztáhli k tomu, že jsme vystrojili pohřeb, tak můžeme i tady vystrojit rozloučení. Někdy se mě lidi ptají, jestli mají to dítě na pohřeb vzít. A jedni říkají v žádném případě a druhý říkají samozřejmě. Za mě je to rituál, který do života patří. A to, co je tam víc traumatizující, je, když jsme tam v neautentičnosti, když jsme tam v přehrávce, když jsme tam, že o nic nejde, když nikdo nepláče a najednou se potkají s pláčem, nebo když se mi chce plakat a já se tvářím, že se mi plakat nechce. Protože když to projde, a projde to pro to dítě srozumitelně, tak to není žádná traumatická událost. Takže otázka je toho, jak umíme zpracovat tu přítomnou chvíli. Asi bych nebyla zastáncem toho, že bych tam s tím dítětem šla na celou ceremonii, včetně té rodiny, kdy se čeká dopředu, protože ty děti se nudí svým způsobem. Takže je to o tom, kde taky ten pohřeb se vystrojuje. Mám kamarádku, která pracuje v pohřební službě a v rámci toho vzdělávání průvodce pro pozůstalé jsem nejednou slyšela, že jsou třeba pohřební ústavy, které jsou připraveny na malé děti a oni je zabaví. Mají tam pro ně hry, mají tam pro ně omalovánky.
A zatímco probíhá to loučení, setkání rodiny a taková to obřadní setkání nejužší rodiny než obřad samotný, tak ty děti se zabaví, protože jejich míra pozornosti a soustředění na přítomný okamžik je dost odlišná. Takže někdy tam je ta trauma z toho, že dospělí neví, jak se mají chovat a nutí dítě, aby se hlavně nechovalo nějak. Na to, že by se třeba smálo. Ale ono v té přítomnosti je jinde. A i my dospělí třeba nepláčeme ve chvíli pohřbu a pláčeme chvíli předtím nebo chvíli potom. Nebo potkáme někdo, kdo je našim rodičům podobný, protože má obdobný kabát a vzpomeneme si a odehraje se to, když přechází člověk přes přechod a my sedíme v autě za volantem. Takže mít k tomu přístup, že to dítě potřebuje svůj čas. A u těch starších to může být o projevu ignorance, ve smyslu, jo, to je v pohodě. Když nezahlédneme, nebo nedáme prostor, nebo nevytvoříme možnost pro dítě jakéhokoliv věku, aby se s tou fází truchlení a s rozloučením a povídáním nějak potkalo, tak to na něj někdy někde vypadne. A to, jestli to bude méně či více emotivní, jestli to bude v projevu dítěte více či méně teatrální a nebude to odpovědět našim představám, to je nepodstatné, nemáme chtít nějaký konkrétní projev, ale být u toho a přiznat, že mi to chybí, nebo ten dotyčný, nebo to ve smyslu setkávání, společný čas a vlastně vyzvat to dítě, ať se k tomu vyjádří taky. Jsou to drobné, pravdivé impulzy, ale my máme velkou potřebu kličkovat. Pak to fakt na ty děti někde vypadne.